už teďka to buchoří, jo. Chcem slyšet z matiky, jo, když tak. To je matika, jo. Pičo. Už nás to sralo prostě. Jo, pak to otevřeme, jo, ještě Luka. Pičo, to čmuj, jo, to do vody, vole. Je to do vody, vole, pořádně, ne to nějaký. Čas toho je kouře, ale asi tím objektivem to moc nevidím, v kanále to máchá, to je fakt zkušený člověk. Už to můžeš vytáhnout, vole. To už hořet nebude. Takže. Úvodní strana celkem zajde, jo. Co to je, vole? Ty vole, to vevnitř počkejte, nech to, Luké, nech to. Jako nový. Že to nehořelo vevnitř, vole. Však to furt jede. Počkej, to je nějaký takový, jako taky nový. A je to jak nový, to říkám. Čo, vole? To je matika, no. My jsou všichni rysovat, ale tak trochu nám se to vymklo z rukou. Že to nejde odevřít ty strany. Už je trochu mokrý. Jsme kvalitní, to víte. To dělal Tesco, co byste chtěli, že? Jo, teďka jsem si kupoval nový sešit doma. Tvůj ze sračka. No tam bylo moje Lifox. Jo, kde? Čo? Někde. Mám to hodit na YouTube, jak tam prosíš tu piču, nebojíš se? Taky můžeš říct, že to je toto, že jste... Fotomontáž. No tak a budeme končit. Když tak si puste všechny naše videa, bude to prdel. Čágo. Invalida a pan